máme tady další známou posádku zde v Klatovech, ale Naďa mě nemá ráda, tak mě nedal ani kousek sekany. Nicméně vraťme se k této posádce, jedou z hodně. Mm-hmm.
Cílové rampě. Z tohohle auta se stává velice spolehlivé auto, spolehlivý vůz, který... Jako spolujezkyně jsem tě chtěl, Karle, říct, to je právě ta dívka, která umí tu vynikající sekanou. Jedničky mají na autě 300, ten číslo 111, tak... Řád bavorské sekané. Za devátou příčku a hlavně tu sekanou. To se teďka kdo upadá, ale...